šla betonří a chodník ráno spát. Nevěřím už pohádkám, stal se však zázra. Najednou si tu mám ráda a ty mě máš rád. Všechno ze žebříku ožrala, fakt všechno ledeně půl litra vodky. Ježiš. Hrozný úplně. A to byla stará paní? Bylo jí 53, 52. Tak nebyla ještě no, stará. No, ale víte co, tak to vykouřila a vychlastala koze pití, tomu říkám. No, hrozný úplně jako. Tady jsem jí dal 3 fotky žatce a nakresla mi tam 4 kostely. Takový krásoty, takhle se válí a tím u sebe toho panduláčka. Jo, to je naprst, to jsou to je maňásky. Tady jsem klukům ukazoval moje mládí, rychle. Ano, rychle, ano. A tady holky jsem učil před let. 10 ještě, jo. Já mám, tady to je právě dobrý, že to udělali Němci, na všechny rychlosti. Ano, ano. Víte, že já mám třeba Vericha pohádky. Hmm. Jo? Jo. Jak Montezum prošel jsem celý svět a velkom města znám už naspaměť. Ve všech žil jsem sám. To by se líbilo mojí dceři. Tady jezdil takový jeden, já ho znám léta. Jsem byl mladý, když on trampoval. Záviděl jsem mu vždycky. Mě paní naučil na trém tady ten pás. To je poslanec. No, to je žatecký. On je ze Žatce. No, on tady byl na Žatnickou bránu. Hele, on je, já vím, já jsem ho poznal osobně, protože on to je Palachové, když jsem byl v Palach, tak ho vyhodili ze školy a mě dělal bych to ve filmu. Já bych řekl, ten vždycky voditel přijde, zavolá to. Jenomže já říkám, já to chci vědět jako kráva, to jsme paní taky. Víme, vy jste, no on říká, no já mu třeba jako 3 roky zpátky, tak kolik jsi měl, když jsme v Rusku, jo? No, ten kolik jsi měl za jednu trénku, to prej není, je to ty moje pustí. Ty to předili, ty to prodávali. Janda byl super člověk. Ale jste ho volil, když kandidoval na prezidenta? Samozřejmě. Já jsem takový buřič, mě i na Moravě říkají silně upřímnej brat. No já jsem taky buřič, teda já jsem teďka 16 na Václaváce, takže tam se ale víte co, tam se nic nevyřeší. Nejsmutnější je na tom, že ty co by to měli řešit, ty 50-letý, 40-letý, tak ty už se začínají, ne, ty už se začínají jako bylí čekání. Cenu na to, oni mi dají peníze. Ale je to taky paní Míko.
vám zahraje něco historické hudby, jak jsem vám slíbil. Než se tak stane, tak bych samozřejmě chtěl říci, je mou povinností vám říci, že generálním partnerem celého festivalu je společnost Accentire. A celý tento festival byl také zařazen do projektu Rodinné stříbro Ústeckého kraje a koná se pod záštitou ministra zemědělství. Tolik tedy oficiálně a teď už vám popřeji, abyste se hezky bavili vystoupení skupiny Not The End.